4. února. A právě teď nastal ten správný čas pro slibované setkání s dílem řeckého filozofa Epikura, který žil na přelomu 3. a 2. století před naším letopočtem, v době pro Řecko velmi těžké a složité. Na ostrově Lesbos založil svou filozofickou školu. Napsal úctyhodný počet knih na 300 svitků, ovšem většina z nich byla ve středověku zničená. Cíl života a nejvyšší dobro vidí Epikuros v blaženém životě, avšak jediným prostředkem ke skutečné blaženosti je podle něj ctnost. Základní ctností jsou rozumnost, uměřenost, statečnost a spravedlnost. Epikurova etika je projevem obrany člověka v době velkých společenských změn a nejistot. Pro Epikura je největším a nejpotřebnějším vztahem mezi lidmi ve světě plném neklidu přátelství. O štěstí a mravnosti je vybraná kapitola z díla řeckého filozofa Epikura, kterou z překladu Rudolfa Mertlíka pro dnešní vysílání připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy bude číst Josef Somr. Nikdy nesmíme zapomenout. Ani sebevětší bohatství nemůže zbavit duši jejich zmatku, ani jí způsobit pravou radost. A stejně tak to nemůže učinit ani žádná jiná věc související s bezmeznými žádostmi. Z nutných žádostí jsou některé nezbytné pro štěstí, jiné pro dobro těla, a ostatní pro zachování samého života. Správné pochopení umožní dobře volit nebo odmítnout všechno s ohledem na zdraví těla a mír duše, protože to je pravý cíl šťastného života. Všechno totiž činíme v úmyslu, abychom neměli tělesné bolesti a neměli neklid v duši. Jakmile toho ale dosáhneme, stiší se veškerá duševní bouře, neboť živá bytost necítí pak již potřebu dychtit po něčem, co jí chybí, ani hledat něco jiného, čím by se dovršilo blaho duše a těla. Slasti si žádáme jen tehdy, když pociťujeme bolest pro nepřítomnost slasti. Necítíme-li však bolest, pak slasti nepostrádáme. Proto prohlašujeme, že slast je počátek i cíl šťastného života. A právě proto, že slast je prvotní a vrozené dobro, nesnažíme se o každou slast, nýbrž zřekneme se časem mnohých radostí, kdyby z nich mělo pro nás vyplynout více nepříjemností. A naopak dáváme přednost mnoha bolestem před slastmi, jestliže po delší době vytrpěných bolestí nám přinesou ještě větší slast. Tedy každá slast je dobrem. Ale proto ještě není každá slast hodna toho, abychom si ji vyvolili. Stejně pak je každá bolest zlem, ale proto nesmíme před každou prchat. Teprve když porovnáme a uvážíme míru škody a prospěchu, sluší se to posoudit. I soběstačnost pokládáme za veliké dobro. Ne proto, že bychom se jednou provždy chtěli spokojit s málem, nýbrž proto, abychom dovedli, nemáme-li mnoho, být s málem spokojeni. Všechno, co je přirozené, lze snadno získat, kdežto ukojení malicherné žádosti je nesnadné. Prostá jídla nám připraví stejný požitek jako skvostná hostina, jakmile je odstraněna všechna bolest vznikající ze strádání a chléb a voda poskytnou vrcholný požitek, požívá-li je člověk hladový a žíznivý. Zvykneme-li si na jednoduchý a nenákladný život, dává nám to nejlepší záruku dokonalého zdraví a staneme se nebojácnými vůči nevyhnutelným životním úkolům.
a dostane-li se nám občas hojnějšího požitku, dovolí nám, abychom se z něho více těšili a způsobí, že nemáme hrůzu z ran slepého osudu. Když tedy pravíme, že naším konečným cílem je slast, pak přitom nemyslíme na rozkoše hýzilů, nýbrž myslíme přitom na stav, kdy necítíme tělesné bolesti ani duševní neklid, neboť pitky a neustálé hýzení nečiní život radostný. Ani rozkoše se ženami, ani požívání ryb a jiných věcí, které nabízí bohatá tabule, ale střízlivý rozum je pramenem radosti. Ten rozum, který vyhledává důvody pro každou volbu a každé odmítnutí a zapuzuje mylné domněnky, které naplňují duši největším neklidem. Proto to vše je začátkem a největším dobrem zdravý rozum. Proto je zdravý rozum cennější než sama filozofie, protože z něho vznikají všechny ostatní ctnosti. Zdravý rozum nás učí, že nemůžeme žít šťastně, nejsme-li rozumní, čestní a spravedliví, nežijeme-li šťastně. Pro tělo leží hranice slasti v nekonečnu a jen nekonečný čas by mohl takovou slast ukojit. Mysl však, které je jasný cíl a konec veškerého tělesného života a která se zprostila úzkosti před věčností, poskytuje nám dokonalý život. A k dokonalému životu proto nepotřebujeme věčnosti. Nesmíme si kazit to, co máme, touhou po tom, co nám chybí. Uvažme, že to, co máme, bylo kdysi mezi tím, po čem jsme toužili. Za dokonale šťastného nemáme proto považovat mladého člověka, ale starce, který prožil krásný život. Jinoch je totiž ještě často vystaven vrtochům štěstěny, kdežto stařec je ve svém stáří jako v přístavu, kde může střežit statky, o nichž kdysi mohl jen stěží doufat, že je získá a kterému štěstěna dopsála. Stařec, který zapomene na dobro, z něhož se radoval, je roven děcku, které se právě rodí. Ze všeho dobrého, co nám poskytuje moudrost k upevnění štěstí našeho života, je největším dobrem přátelství. Nemůžeme souhlasit ani s těmi, kteří uzavírají přátelství příliš rychle, ani s těmi, kteří s tím příliš váhají. Pro přátelství se však musíme také něčeho odvážit. Nepotřebujeme ani tak pomoc našich přátel, jako spíš jistotu, že by nám pomohli. Přítelem nemůže být ani ten, kdo vždy a stále hledá jen užitek, ani ten, kdo nikdy nespojuje pomoc s přátelstvím. Prvý kramaří zištně se svými city a druhý nás zbavuje veškeré naděje do budoucna. Přátelství prochází světem a všechny nás svolává, abychom procitli ke šťastnému životu. Stejně jako si ceníme svých zvyků, ať je považujeme za dobré a hodné lidské pochvaly či nikoliv, právě tak máme ctít zvyky jiných, jestliže jsou jejich mravy spořádané. Zbavme se zcela špatných zvyků, jako špatných lidí, kteří nám po dlouhý čas dělali těžké škody. Nečiň v životě nic takového, že by ses musel bát, aby se o tom nedověděl tvůj soused. Kdyby chtěl Bůh vyslyšet všechny lidské prosby, byli by lidé již dávno vyhynuli, protože bez ustání prosí o mnoho zla, které by zničilo jejich bližní. Přirozené právo je dohoda, která má na mysli prospěch lidí, aby si navzájem neškodili a nebyli poškozováni. V obecném smyslu je právo pro všechny lidi jedno a totéž. Je to přece něco,
co přináší prospěch ve vzájemném společenství. Zvláštnosti země a jiné podmínky však způsobují, že ani v tomto případě neplatí pro všechny lidi jako právo jedno a totéž. Když se ukáže, aniž se změnily poměry, že působení práva stanoveného zákonem není ve shodě s pojmem práva, pak to není právo. Spravedlivý člověk se těší z dokonalého duševního klidu. Naproti tomu člověk nespravedlivý je plný největšího neklidu. Člověk, kterému je vlastní duševní mír, není na obtíž ani sobě samému, ani ostatním. Nemůžeme žít beze strachu, budíme-li sami strach. Maličká dušička se ve štěstí nadýmá pýchou, ale v protivenství má pocit, že se ocitla na dně. Moudrý člověk, který se dostane do tísně, umí přece ještě spíš rozdávat, než přijímat. Moudrý člověk nikomu nezávidí. Vždyť dobří si nezaslouží, aby jim někdo záviděl. A čím vydatněji přeje štěstí zlým, tím víc urychlují vlastní zkázu. Lidské křivdy vznikají buď z nenávisti, nebo závisti, nebo z povýšenosti. Ale moudrý člověk po rozumné úvaze všechno vítězně překoná. Kdo se stal jednou moudrý, nemůže už myslit opačně. Ani takové myšlení záměrně nepředstírá. Citům a dojmům podléhá i člověk moudrý, jako každý jiný. To ovšem nebude na újmu jeho moudrosti. Jen moudrý člověk zná vděčnost a o přátelích bude neustále mluvit jen dobré, ať už jsou nebo nejsou přítomní. Moudrý člověk bude vzdorovat slepému osudu a nevzdá se jednou už získaného přítele. Nikdy přítele nezradí. Bude přístupný i zármutku, bude škodolibý, ale jen proto, aby napravil jiného. Moudrý člověk věří, že je výhodnější rozumně myslit a třeba i nemít štěstí, než nerozumně myslit a mít štěstí. Přemýšlej o všech těchto věcech. Přemýšlej o tom ve dne v noci, sám nebo s přítelem, který se ti podobá. A nikdy, ani v bdění, ani když budeš snít, nebudeš vyrušen z klidu, ale budeš žít jako Bůh mezi lidmi. Jako každou sobotu jsme vás i dnes pozvali na pravidelnou noční návštěvu do Vltavské etické knihovny. Dnes jsme se zastavili u spisu s dílem řeckého filozofa Epikura. Z překladu Rudolfa Mertlíka připravil Václav Cibula, v režii Jana Tůmy účinkoval Josef Sommer.